sí. Víš, co je tohle na tom stole? Dvě krásné palačinky. Dvě krásné palačinky a tvý poslední jídlo na 5 dní? Vypadá to krásně a jdu si to užít. Nebudu přemýšlet nad tím, že je to poslední. Dobrou chuť. Děkuju. A teď 5 dní bez toho. Začínáš právě teď. 7 dní bez jídla. Na první pohled nepředstavitelná věc. Dnešní společnost je nastavena na neustálé přejídání a reklamy fast foodů do nás každou chvíli tlačí jinou dobrotu, kterou nutně musíme mít. Proto zde máme obezitu a spoustu lidí, kteří nejsou spokojeni se svou postavou. Nejíst jeden den je pro někoho nepředstavitelné. Já jsem se ale rozhodl jít do totálního extrému a pokusil jsem se nejíst celý týden. 7 dní bez jakéhokoliv jídla a jakéhokoliv slazeného pití. Pouze čistá voda. Nic podobného doma ale určitě nezkoušejte. Všechno jsem předem konzultoval s profesionály a podobný experiment může být životu nebezpečný. Pojďme se tedy podívat na mou cestu a jestli jsem to nakonec zvládl celý týden. Dobré ráno, mám za sebou prvních 24 hodin bez jídla. Je 10 hodin ráno druhýho dne a večer jsem měl hodně velkou krizi. A dneska ráno jsem vstal, je to asi 2 hodinky, co jsem vzhůru. Mám hlad, ale je to mnohem lepší než včera večer, protože hodně špatný. Měl jsem extrémní hlad a říkám, tohle jako nemůžu zvládnout. Vždycky říkám, moje hlava a vůle je silnější než cokoliv jinýho. Díval jsem se na Instagram, dával jsem tam hlasování o tom, jestli si myslíte, že to vydržím nebo nevydržím týden bez jídla. A jak můžete tady vidět, tak 61% z vás mi řeklo, že ne. Konkrétně víc než 4000 lidí si myslí, že tuhle challenge nedá. A naopak 2500 lidí mi věří, takže děkuju zabijákům, který mi věří. Teď jsem chtěl Prážově nabídnout svoje trubičky, které jsem si koupil. On samozřejmě ochotně odmítl, což mě zamrzelo. Prážo, proč jsi to udělal? Jo, musím to plnit, ale budem tady čekat opravdu sečka auto, že jo? Jo, a... dám si na tebe dvě. No, dej si, moc hodnej. No, musím dát. Moc děkuju. Kája čeká na jídlo a já čekám na něj. Asi jeden z nejlepších smaďáků, co jsem kdy jedl. Ta bulka úplně neuvěřitelná, ten sýrek se až s tou tatarčkou vzal z toho kola. No šílenost. A já říká, že jak sedí vepředu s Prážou, tak jak nejí, tak mu smrdí z pusy, což dává smysl. Jo. Zjistím proč. Zuby. Díky ne. Večeře. Mám tady hranolky, to jsou dobrý pro holky. Já mám, víš, jo. Burgery, co chutnají jako burgery, jako... Kámo, já se těším, až se odstěhuju. Kámo, zaposlej. Kámo, spátej s tím, nebudu. Momentální situace se má tak, že mě je tak blbě, jak už mi hodně dlouho nebylo. A bolí mě břicho, ale fakt jako, že hodně, ani ne, že bych měl hlad. Ale jenom extrémně to bolí, ale že fakt brutálně. První krizový moment. Doteďka jsem byl fakt v pohodě, doteďka jsem byl úplně v klidu, říkám, mám za sebou prostě nějakých třeba 55 hodin nebo možná už 60 hodin bez jídla a jako relativně v pohodě, jakože dobrý to bylo. Ok, hele, tak jsem se probudil asi po 2 hodinkách, kdy jsem si tady zdřímil. No a včera večer jsem slíbil, že na svůj Instagram udělám stream a během toho streamu budu zvát vás všechny, kdo se mnou budete chtít pokecat a zároveň mi budete ukazovat, jak jíte a já během toho budu muset trpět. Takže pojďte se podívat, jak jste mě trápili. Ahoj, budu dneska vás brát na hovory do Instagramu. Ahoj, tebe už jsem někde viděl.
Já tebe taky. Já si zrovna pak kabel, to je přeba pomáčka tam hudní. Kde jsi, kámo? Nule. A právě teďka jsem byl rozmrazil maso, tak si budu dělat risotto. Luky, já dám prostor někomu jinému a budu si ještě dát nějaký jídlo. Super nápad, moc děkuju. Mě se krásně, Pražu panovci, mám vás taky rád. Praže je ultra super borec, který mě zjistí všechno. Pa. Ahoj. Ahoj. Ale jako já mám pysko. Já to zabolí, no, jaká je? Jako dobrá, že jo, co si bude. Vypadá dost chutně, jako neříkám, že bych si nedal, no. Jako to si mám, to s tím už jsem něco stihl sežrat, že jo? Hele, ať si daří, šéfe. Díky, čus. Čau, Rako. Ne, challenge. No? Ruky, nezadívám je. Skoro tady. Dneska jako jenom lejku kouhle. Kámo, ježiši. Díky moc. Praže je držák. Ježiši Kriste. Tady mám pár sladkostí, ty chceš vidět? No, ukáž, co tam máš. Mám tady ryba. Pěkný. M&M's. Palačinky jsou zabalený. Výhle. Kámo. Nutella. Nutella uvnitř, jo? Tohle je buchty. No. To jsou koby úplně neskutečný, tohle je nějak úplně na... Nebo díky, hele, měj se, ať se daří. Čau, čau. Čau, čau. Čau, zabijáku. Tak co tam máš? Hele, mám tady takovouhle zmetku, moment. OK. Teďka, kterou jsem si dával. OK, co je to za příchuť? Hele, pistácie. OK. Dneska? Jo, dneska. Máš dobrý hody doma, ty. Jo, jsem zkusil ještě na jednu chipsy, mega balení, hej. Ty, co vypili, tak bylo fajn. To je jako v pohodě život, no. Dobrý brácho, hele, díky moc, dobrou chuť. Čau, ale můžu se ještě udělat ještě klíč, jo, ty se trvat. Yes, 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 pojď. Díky, díky. Pohodička, měj se šéf, ahoj. Ahoj, se dívej a uvidíme se asi někdy, jo? Ok, díky, ahoj za tebe jako. Dobrý, tak jo, hele, pro dnešní stream je to všechno. Pro vás, co se koukáte teďka na YouTube na téhle kameře, taky všechno. A já jdu pokračovat dál, už půjdu asi pomalinku spát, tak dobrou noc. Mějte se fajn. Ještě asi tak neskončí, no. Mám něco po 4. hodině, konkrétně 4.15 nebo 4.16. Já nemůžu usnout, že jo. Každopádně jdu vypnout kameru, jdu zhasnout a pokusím se co nejdřív usnout. Mám hlad a bolí mě hlava, nechce se mi prostě usnout, no ne, že mě by se nechtělo, ale prostě to nejde. Ok, hele, jenom takový menší zhrnutí. Včera mě bylo extrémně blbě. Dneska jsem se snažil nic moc nedělat, většinu dne jsem spal a jdu si zase lehnout zpátky, takže doufám, že dneska už se mi bude spát líp a zítra nás čeká velký den, protože přijede Venice a Karin a budou mě trápit, protože jdeme vařit KFC a jdeme vařit mekáč, takže domácí recepty, jak si udělat domácí KFC, jak si udělat domácí mekáč. Jdu si lehnout, je nějakých 11 večer, zítra se vidíme i s holkama, tak dobrou noc. Tak jo. Co dělá? Zprává jsi mi kapucu? Práží. To na zapotřebí. To bylo zase jiná tematika. To jiná tematika. To byl americký úsp... Co tak se vrátí do Evropy a začnou. Jedu na koni. Hele, tak... Mám pátý den, kdy nejím, pátý den půstu a dneska
jste viděli i ze záběru, kdy jsme jeli v autě. Neny tam jedl. Dojela dneska Venice, což ji vidíte, že je tady. Taky si tady do sebe souká bagetu. To je mega dobrý, pane bože. Taková výtečná bageta. Aby to nebylo tak úplně jednoduchý, to jdem dneska dělat. Budeme natáčet, jak vaříme KFCčko a mekáč. Holky budou vařit, já jim budu jako jenom šéfovat, co mají dělat, posouvat a tak. Nebudu moc jíst, to znamená, až to udělá, takže budu to muset celý den čuchat. Vemu vás pak, až budeme přímo v kuchyni, pa. Tak momentálně to vypadá přesně tak, že máme asi 2 hodiny vaříme. A zatím je to v pohodě, jo? Protože zatím to tady ještě nevoní, není to hotový, ale teďka už se začíná smažit. Myslím si, že začne trošku něco kritického v momentě, až to ucítím. A hlavně, až budu sedět u jídla a všichni ostatní budou jíst. Můj nejhorší den v životě pokračuje dál. A jo, vlastně ty nemůžeš. Ty jsi dělala už nějaký půsty? Dělala, krát. Jaký jsi ty dělala půsty a jaký to na tebe mělo vliv? Vzhledem tomu, že strašně ráda jím, živím se jako modelka, tak potřebuji se udržovat v nějaký kondici. Ten detox, já tomu říkám detox, jsem držela, když jsem se připravovala na nějakou velkou akci, velkou přehlídku. Jo, jenom já tě přeruším. To jsi musela nebo jsi chtěla? Chtěla jsem. Okay. A jaký jsi měla nejdelší půst? A jestli to byl úplný půst, nebo jsi si pila něco? Já právě nejsem takový tvrdák jako ty, že bych nejedla nic. Okay. Myslím si, že to jako, doufám, že ses o tom s někým poradil, protože jinak to je teda hrozně jako takový nebezpečný možná pro někoho. Upřímně ne, že bych se úplně poradil, a četl jsem se o tom na netu, takže, ale nikomu to nedoporučuju to dělat, jo, jakože v žádném případě, jak jsem se během toho cítil, tak to nikomu nedoporučil, aby to dělal. A podle mě by to 92% lidí vzdalo ten 3. den, kdy jsem byl fakt jako úplně. Nejdýl asi 5 dní jsem to držela s tím, že vždycky piju freshe, ovocný. Ok, a jak často denně? Fresh pomeranč, grab, citron, 4 litry. Okay. A to tak jako během dne průběžně piju. Co si třeba myslíš, jsou jako nejnegativní účinky, co se třeba lidem může stát při tom půstu? To určitě může selhat ten organismus, jako určitě únava, vyčerpání, nedostatek vitaminů, minerálů. Myslím si, že to může být hodně nebezpečný, pokud člověk neví, jak to má správně držet a co zvládne vydržet. Ale ono se říká, že i takovejhle půst úplně je jako prospěšný, zdravý, ale opravdu jako člověk na to musí být připravený fyzicky i psychicky a mít k tomu předpoklady, že to zvládne zdravotně a nikdo jako sám úplně nevíme, co v nás je, že tak no, ti obdivuju, že jsi to zvládl. A kdyby jsi jela v neděle, pondělí, tak by to bylo horší. To věřím, já to znám. Propadlý oči jsem měl úplně. Ale dobrý, teď jsi hubený, to já mám ráda. Ahoj, akorát jsem nahrál story na Instagram, že... Já jsem takový radost, že už to je. Nahrál jsem akorát story na Instagram. Na story jsem říkal, že je 11:30 a je... středa 11:20 a já mám za sebou 7denní půst, 7 dní bez jídla. Já jsem tak šťastnej, že jsem dal celých 7 dní. Jediný, co jsem měl za tu dobu, byla čistá voda. Hele, jdu jenom zaběhnout za Neným a jdu mu říct, že jsem to zvládl. Čau, Neny. Lukne! Víš, co je dneska za den? Zvuky, středa, čtvrtek, úterý. Středa je? Je ho tam třeba? A víš, co dneska končí? Vím. Ty jsi to dal? Půl 11. Půl 12. 7 dní je tam, jo. 7 dní, ty vole. Národní hrdina, Praže národní hrdina. Dneska máš rád, ty vole. Já jsem kamo vstal, nahrál jsem storku, vzal jsem kameru, kterou jsem mi přivedl, říkal, jdu za Neným, ale hned pak vyvám, že to mám rád, to mám rád, to mám rád. Hele, jsem v kuchyni, jdu se podívat, co je v lednici. Budu chtít nějaký banán nebo něco podobného. Musím raz banán. Jeden. Ok, jeden si děkuju, vědět. Já ti skočím do obchodu potom.
Takže vemu nenimu banán, abych měl aspoň, protože co jsem četl, tak musím mít nějakou ovoce, zeleninu a tak dále. Vemu radši i tu papriku. Tohle si tam dám a dáme rychlý jídlo, kterým to ukončím. První kousky jídla půl týdnu, takže dal jsem si trochu papriky, banán, abych trochu nastartoval ten žaludek, abych tam hned, hele, klíčový bylo, abych tam nehodil hned nějaký fast food, mekáč, burger, pizzu nebo něco podobného, čím bych ten žaludek mohl hodně, hodně poškodit. Dáme první třeba tu papriku. Víte, co je nejhustější? Paprika vám prostě nikdy nevoní. Nevěřím tomu, že někomu z vás voní paprika. Jestli jo, napište mi do komentářů, že vám voní paprika. Tak jo. Druhá věc, co chci zkoušet, tak zkouším nám banán. Můj život je úžasný, to je bomba. Z papriky a banánů jsem v životě neměl takovouhle radost. Zlatý hřebíček lomeno mramorovej chlebíček. Ještě půjdu tady dojíst tyhle dva, ještě si asi potom přidám. Donesu ještě nahoru Nenimu, ať si dá taky, on teďka nahrává nějakou hudbu. A hodím mu to za dveře s tím, že až otevře, tak tam bude mít překvapení a bude vědět, že to je ode mě. OK, a vás přesouvám na závěr videa, který udělám potom za pár minut nahoře. Zatím pa. Tak jo, týden bez jídla mám za sebou. Tenhle závěr natáčím až po 4 dnech, co už jsem se trochu postupně najedl. Nejdůležitější věc, abych to úplně neprotahoval. Cítím, že moje tělo se pročistilo a cítím se nějakým způsobem určitě líp. Na druhou stranu, bylo to extrémně nepříjemné a nikomu bych to nedoporučoval. Určitě nikdo z vás to 100% nedělejte, pokud se předem neporadíte s nějakým profesionálem. Já jsem se předem taky, mimo video teda, ale radil jsem se s profesionálem. Celkově ten jídelníček je potřeba postupně formulovat, to znamená, nemůžete prostě jíst pizzu a další den přestat na týden jíst. A co se týče celkový challenge, tak bylo to crazy na nějakou mentální sílu, to bylo neuvěřitelně složitý, ale jsem extrémně vděčný, že jsem to dokázal zvládnout, že jsem to do posledního dne prostě vydržel a to je pro mě ze všeho nejdůležitější, prostě mentální síla. Teďka vůbec to nepoužívejte na tuhle konkrétní challenge. Vykašlete se na to a 100% fakt nikomu to nedoporuču. Myslím si, že už z těch záběrů je jasně vidět, že mi fakt nebylo dobře. Ale vemte si příklad tady z toho a použijte to úplně na něco jiného. To znamená, v hlavě, když si reálně něco zadáte, tak můžete dokázat úplně cokoliv. A já se to snažím ukazovat i v těch videích a 100% budou další challenge, budou podobně crazy challenge, u kterých si řeknete, že to není možný. A chci to pushovat do těchto věcí, protože jsem naprosto přesvědčený, že díky hlavě dokážete prostě úplně všechno. Takže tohle je jenom takový úplný závěr toho videa, hlavně pro vás. Ať si věříte sami v sebe, protože nejtěžší je vždycky porazit sama sebe, potom už porazíte všechny ostatní. A pro dnešek je to všechno, takže dej like, dej odběr, sleduj mě na Instagramu a vidíme se zase u dalších videí. Mějte se fajn a u toho přesně tak, jak chcete. Ahoj.